odvést bod, je to spíše ztráta pro vás? Určitě, my jsme dneska chtěli 3 body a s jedním bodem nejsme spokojeni. Jakou příčinu vlastně zatím vidíte, za to, že to je jenom bod? Tak bohužel jsme přestali hrát, nebyli jsme vůbec na míči, zjednodušili jsme hru a Karviná byla u více odražených míčů a prostě nás zatlačila a z toho tlaku vyvrcholil ten vyrovnávací gól. No. Také jste měli dost šancí, co tam třeba schází v tom zakončení? Tak měli jsme dost těch breakových situací tam a škoda, že jsme to nevyřešili lépe a kdybychom dali na 2-0, tak se ten zápas úplně zlomil a dohráli bychom ho v klidu do vítězného konce, ale bohužel nevyužili jsme to a Karviná nás potrestala. Jak by osobně hodnotíte váš výkon, dal jste gól? Jo, já jsem spokojený, samozřejmě jsem dal gól, ale vyměnil bych ho za 3 body a je to hrozná škoda, že jsme to tady nedotáhli do vítězného konce. Když jste se tam vzal na to malé vápně? Tak myslím, že to byla nějaká standardka, byl tam vrácený míč, já jsem si trošku odskočil od těch obránců, nešel jsem do brány a Keba mě vlastně trefil do placky a já jsem to jenom se snažil, abych trefil bránu umístit. No to levou nebo pravou? Levačkou. Takže to silnější. Jo, to silnější. Snažil jste se to umístit nebo to bylo jenom prostě tyčnout? Ne, snažil jsem se hlavně trefit bránu a že jsem to trefil takhle, tak jenom dobře. V závěru jste si vytvořili velký tlak, vlastně mohli jste rozhodnout ještě vlastně v nastaveném čase, to zamrzí, že to nevyšlo. Jo, tak Karviňáci to tam do skluzu chytali hlavou, nebo čím to chytil, tu plšovou střelu, pak Hauzi tam střílel, Nedefe, myslím, to chytil na čáře, takže je to velká škoda, no ještě jsme to mohli nakonec zlomit. Přesto ten druhý poločas, první půl jste měli víc šanci a oni ve druhé to jakoby vyrovnali, tam šel ten balu a ten vám dělal si dost problémy. Jo, my jsme úplně vypadli ze hry, vůbec jsme nepodrželi míč na zemi, nebyli jsme vůbec ve hře a Karviná prostě stupňovala ten tlak a spadlo to tam. No. Škoda dneska, že jste nevyhráli, bylo by to 9 bodů z 5 zápasů, ale i tak z 5 zápasů 7 bodů, jak to hodnotíte? Tak je to na ten střed tabulky, takže jako je to dobrý, nejsme úplně někde, že bychom se báli o záchranu, takže musíme hrát dál a teďka jdeme na Bohemku a tam si myslím, že budeme rovnocenným soupeřem a že si tam můžeme vyválčit 3 body.